vysílání. Potom přijdou Vánoce, přesně jednou po roce. Vánoce mám nejradši, Jitka Dolejšová. Vánoce mám nejradši, když jsme všichni spolu, co se nikdo nemračí, času máme horu. Vánoce mám nejradši, to jsou pěkné svátky, táta má čas na pláčky, máma na pohádky. Společně teď jídáme a pijeme kolu, koledy si zpíváme u jednoho stolu. Jdeme spolu na výlet, to je prostě prima, za ruce se držíme a není nám zima. Společně si hrajeme, pak si povídáme, máme čas si všichni říct, že se rádi máme. Vánoce mám nejradši, říkám vám to znovu, to se nikdo nemračí, a jsme všichni spolu. Kdybych já byl kouzelník, pošeptal bych zde Hýnka, ať má na mě pořád čas, můj táta i maminka. Cinky, cinky, zvonek zvoní, ve vaně se kapr honí, z mísí voní ovoce. Cinky, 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 linky, už jsou tady Vánoce. Na Ježíška, co pak nám letos nadělí, co pak asi dostanem od Ježíška, to bychom rádi věděli. Já asi nic, protože jsem zlopil a naši šetřej na automobil. Se zase těšíme na Ježíška, co pak nám letos nadělí, co pak asi dostanem od Ježíška. Staří se trhne knížka, všichni se však od Ježíška, jen aby byl šťastný a veselý. Bože, jak to letí, ještě včera bylo 30 ve sníhu, do včera chodil bos, bez rázu krčí nos a ani za nic nedal by si zmrzlinu. Už se zase těšíme na Ježíška, co pak nám letos nadělí, co pak asi dostanem od Ježíška, to bychom rádi věděli. Mí rodiče tajně kují pikle a tam obdrží zas to, co obvykle. Už se zase těšíme na Ježíška, co pak nám letos nadělí, co pak asi dostane od Ježíška. Stačí se trhne knížka, všichni se však od Ježíška, jen aby byl šťastný a veselý.